Dobrý den. Zdravím z lesíčka za barákem. No přece s tím nepojedu nahory. Takže když můžu, tak točím všechna videa. Kilometr od baráku. Máme tu lesík kolem řeky, je to celkem krásně. Tak proč se s tím někde tahat? A mám na ukázku moru Garberg plus změny, které nastaly. Něco k tomu řeknu. Takže záběr. A na konci vidíte Mikov Brigant. A teď proč to je vedle sebe. Takže nejmasivnější bushcraftová mora. Odbrousil jsem ji prdelku, štvala mě tam. Síla jí zůstala stejná, už jsem to ukázal ve videu. Tady jsem udělal kompletně konvex. Poslední 4 mm jsem tady nechal. Takže teď je z toho vyleštěná břitvička, bez fazety, do nuly. Mírná čočka. Hned vedle je mora Kanzbol. To, co slyšíte, to jsou pejsci. Takže to je super nůž, tenky, řezivy, plně použitelný. Ukrojíte potraviny v první části, krásně ukrojíte, co potřebujete. Vzadu můžete strouhat vaše klacíky. Absolutní souhlas. Eldris, jedna velká nádhera, design úžasný. Je ještě tenčí. Tohle je výborná hračka. Tohle je burtnožík, jak cumel. No, ale když se budeme bavit o extrémní řezivosti, tak tady mám starý Mikov Brigant ve třech barvách, tu čtvrtou černou nemám. To mi nějak uteklo. A není nic řezivějšího než klín. Takže tenhle ten mini nožíček, tenky, plochy, s normální fazetou Mikov. S cenou něco přes 200 korun. Za mě v pohodě válcuje v uvažování poměr cena výkon moru. Mora je krásná, propracovaná, nádherná pouzdra, super rukojeti, ocel dobrá, všechno dobré, ale tenhle nůž stojí, tuším, v základu 1200, tenhle stojí tak 2200 v základu a tohle stávalo něco přes 200. Chcete mi někdo říct, že tohle je 10x lepší? Není, že? Takže v poměru cena výkon, ač to zní jakkoliv úsměvně, tak vyhrává Mikov. Já, velký kritik Mikova, konstatuju, že v poměru cena výkon jsou v tomhle asi neporazitelní a strašně mě mrzí, že oddělení reklamy a marketingu dalo na něčí příměr a přímluvu a zrušili tuto výrobu. Takže pak vznikl takový ten model, kterému já jsem říkal čepel s šulinem, protože to vypadalo, jako byste drželi penis. To mi docela hodně vadilo. A teď ten nový model, který má záštitu. Zase ta rukojeť je trošku malá, takže spíš dětská. Ale je tam clean, což velice chválím. Super. Takže má to jiného koncového uživatele, spíš toho mladého skauta. To jsem ukázal v jiných videích, ale tyhle ty staré brigandy mně přijdou pro standardní český bushcraft, to znamená to, co jsem zmínil, přijdete s baťohem do lesíčka, máte sebou nějaké sirky, zapalovač nebo křesadlo, když si chcete hrát, máte toho bušta a kus chleba, no tak jak velké výkony od toho nože čekáte? Asi skoro žádné, že? Takže proč sebou tahat předimenzovaný nůž? Jenom pro polechtání ega? No může to tak být. Ale tohle je lehoulinké. Já jako horolezec jsem vždy preferoval lehoulinké nože. A
úplně to na to blbnutí stačí. Ano, jako nic víc potom nemůžete chtít a je to potřeba. Takže mory mám strašně rád, moc se mi líbí. Ta moje předělávka je extrémně masivní, ukážu ještě za chvíli. Ale v zásadě, když bych se měl rozhodovat finančně, tak jediný problém, který je, že tenhle model už není k sehnání, je vyřazen z výroby. Takže ho byste to museli sehnat někde po bazarech. A v případě, že náhodou koupíte třeba jakoukoliv finku, která by se vám nelíbila, nelíbil by se vám výbrus, tak nezoufejte, bez ohledu na cenu, vám tam vyrobím výbrus, jaký chcete. Když jsem ten mistr šlejfíř, je mi úplně jedno, jestli dělám plochy, duťák nebo konvex. Je to prostě jenom práce. Takže úplně v pohodě. Ale jinak za sebe, když teda peníze máte, znova zopakuju, vybral bych si Cantball. Úžasná univerzální kudla. Udělá vám všechno, co potřebujete. Takže za mě hezký den. To bylo představení tady téhleté změny. A teď se ještě pokusím ukázat. Nevzal jsem si bohužel držák, tak se pokusím nějak ukázat, že se s tím strouhat dá.